Čau všichni, já vás vítám u dnešního vlogu a dnešní vlog bude z dalšího blogerského bazáku, který tentokrát pořádáme za kavárnou Atlas v sále Břetislava Bakaly. A momentálně teda probíhají přípravy v plným proudu, ještě nějaký věci chystám, žehlím, rozmontováváme stojan, takže natáčím v kuchyni, protože v našem pokoji to vypadá jako po výbuchu, to byste asi vidět nechtěli, i když vlastně by to bylo dost dobrý pro představu, jak probíhá příprava tady na ten bazárek. No ale za chvilku už pro nás přijedou zase Terka se Štěpem autem a jedeme směrem k sálu Břetislava Bakaly, už se na to strašně moc těším a doufám, že vás přijde hodně. Tenhle vlog asi nebude zrovna moc dlouhej, protože podle mě nebudu mít vůbec čas na natáčení, ale tak pokusím se vám ukázat, jak to tam vypadalo a doufám, že si to užijete, tak si to určitě užijeme my, vlogerky. Tak zatím. Čau, Kači. Já vyberu. Míša už má skoro prodáno, vidím. Ahoj, Eli. Ahoj, Terečka. Jde to super. Jo, jo. Z bazárku doma, jak jste mohli vidět těch pár záběrů, tak to bylo úplně skvělý, bylo vás tam strašně moc. Já bych strašně moc chtěla poděkovat všem, co jste přišli a něco si od nás koupili. V podstatě během hodiny a půl jste způsobili to, že na našich stojanech nebo stolech toho moc nezůstalo, takže my si toho strašně vážíme. Fakt děkujem, že o to byl takovej zájem a rozhodně už vymýšlíme další bazárek, který nejspíš bude v březnu. Takže bych tímto ještě chtěla poděkovat svým kolegyním vlogérkám, byli jste holky úplně úžasný a fakt děkuju za tu celkovou akci, jak jsme to hezky zorganizovali, jak jsme tam vytvořili krásnou atmosféru a prostě jsme si to užili. Tak doufám, že byste si užili tenhle vlog taky, jinak kdybyste se divili, že záběr ze začátku vlogu a tenhle záběr jsou nápadně podobný, tak jo, jasně natáčím to až druhý den po té akci, protože zaprvé jsem včera byla hrozně unavená a už by ani nebylo dobrý světlo na to, abych to takhle natočila, takže proto to natáčím až teď, doufám, že vám to nevadí.
tak jsme si zašli teda po bazárku ještě na burgery do Pablo Escobaru, protože už jsme plánovali delší dobu, že si tam zajdeme a že ty burgery vyzkoušíme, a jak jsme byli takový plní euforie z toho podařeného bazárku, tak jsme si říkali, že si tam prostě zajdeme. A musím říct, že to bylo úplně skvělý, že se ten podnik a ty burgery rozhodně dostali do naší top trojky nejlepších burgerů v Brně, takže rozhodně můžu Pablo Escobar doporučit a dost možná o něm ještě uslyšíte zase na blogu ve speciálním článku. No a to už bude pro tenhle vlog všechno, já doufám, že se vám to líbilo, i když to bylo takový krátký. Pokud jste na bazárek z nějakého důvodu nemohli přijít, tak se na vás doufám budu těšit v březnu. A určitě sledujte Facebook nejen mě, ale i dalších brněnských blogerek, ať se dozvíte víc informací. Tak jo, mějte se moc krásně a někdy zase u dalšího videa. Čau!